první pomoc při požití většiny jedovatých hub zahrnuje vyvolání zvracení, uchování zvratků či jiných vzorků hub pro případný rozbor, podání 5 až 10 tablet aktivního uhlí a zajištění co nejrychlejšího převozu do nemocnice. Nejjedovatější houby České republiky. V lesích České republiky se můžeme setkat s velkou škálou hub. Některé jsou jedlé, jiné nejedlé a některé nás mohou dokonce zabít. Podívejme se tedy na ty nejjedovatější a nejnebezpečnější houby, na které u nás můžeme narazit. Hřib satan. Tato poměrně vzácná houba s výrazným zbarvením obsahuje glykoprotein polesatin, který této houbě zajišťuje specifický průběh otravy, jež nejlépe vystihuje její lidový název bliják. Již spolknutí kousku syrové houby o velikosti malého ořechu vyvolá přibližně do 2 hodin neutěšitelné zvracení a někdy i průjmy. Popsán byl i případ, kdy otravu provázenou několika hodinovým zvracením způsobilo jen ochutnání kousku syrové houby bez spolknutí dužiny. Potíže dokážou vyvolat i výpary ze syrové houby v uzavřené místnosti. Příznaky otravy mohou trvat až 6 hodin a způsobit silnou dehydrataci organismu. Satan je však jedovatý pouze za syrova, nebo po nedostatečné tepelné úpravě. Poté, co je vystaven minimálně 20 minutám varu, už otrava nehrozí. Ke konzumaci se však nedoporučuje kvůli obsahu psychotoxických látek a také proto, že se jedná o ohroženou houbu. Hřib satan se dá zaměnit za hřiba kováře či koloděje. Muchomůrka červená. Patří k nejznámějším a nejzdobnějším houbám. Dlouho byla pokládána za velmi jedovatou, ale poslední výzkumy prokázaly, že je jedovatá jen málo. Obsahuje muskarin a muscimol, které způsobují poruchy vědomí a vyvolávají halucinace. Prokazatelné účinky na člověka má již 6 mg muscimolu, což odpovídá přibližně jedné plodnici. Za smrtelnou se považuje dávka ze 3 až 4 kg čerstvých plodnic, což je asi 15 hub. Symptomy otravy se typicky objeví asi po 30 až 90 minutách a vrcholí během 3 hodin. Jisté účinky mohou však trvat i několik dní. Mezi příznaky otravy je nevolnost, záškuby, ospalost, nízký krevní tlak, pocení a slinění, sluchové a vizuální halucinace, změny nálady, ztráta rovnováhy a při těžkých otravách také záchvaty a koma. Muchomůrka červená byla v historii používána k navození stavu opojení nebo halucinací. Například Slované ji používali jako halucinogenní drogu během svých slavností. Právě muchomůrka červená dala celému rodu název. Byla totiž lidovým prostředkem k zabíjení much. Čechratka podvinutá. Čechratka byla dlouho považována za jedlou a byla propagována hlavně jako gulášová houba. Dnes se už ví, že obsahuje látky, které mohou způsobit prudké alergické reakce, vedoucí ke smrti. Zasyrova je jedovatá a nedostatečně tepelně upravená způsobuje nevolnost, bolesti břicha a průjem. Její hlavní nebezpečí však spočívá v tom, že po jejím opakovaném používání může u některých lidí vzniknout životu nebezpečná autoimunní alergická reakce. Provází ji prudké bolesti v kříži, třesavka, vysoká horečka, snížený krevní tlak, červená moč a akutní selhání ledvin. V jiných případech mohou být úvodní akutní příznaky velmi mírné. Poté dochází k chronickému postižení či selhání ledvin a případně dalších orgánů a v některých případech i ke smrti postiženého. Dá se zaměnit například s ryscem kravským a ryscem šeredným. Závojenka jarní. Jedná se o typický jarní houbu, která při požití způsobuje prudké a poměrně rychlé otravy. Tato houba obsahuje velmi silné toxiny, jejíž složení zatím není známo. První příznaky se projevují přibližně hodinu nebo dokonce půl hodiny po pozření. Jde především o průjmy, zvracení, slinění a pocení, které pacienta mohou vyčerpat a dehydratovat natolik, že nepřežije. Rovněž hrozí nebezpečí poškození jater nebo ledvin. Nejčastěji bývá zaměňována za špičku obecnou a závojenku podtrnku. Závojenka olovová.
I tato závojenka obsahuje dosud neznámý jed. Ví se o něm však, že je termostabilní a působí velice rychle. Otráva zpočátku připomíná otrávu muchomůrkou zelenou, ale nástup účinků je daleko rychlejší. Otráva se projevuje asi do 4 hodin po jídle a provází ji bolesti hlavy, závratě, silné zvracení, průjmy a kolikové bolesti, které mohou trvat i několik dní. V souvislosti s tím dochází k dehydrataci, demineralizaci, oběhovému selhání a v některých případech dochází i ke smrti, která je často způsobená vysílením. Tato houba často roste v houfech a má výraznou vůni, která připomíná mouku. Je možné ji zaměnit zejména s čirůvkou májovkou a strmělkou mlženkou. Muchomůrka tygrovaná. Tato houba obsahuje mykotropin, muskarin, cholin a další druhy jedů, které způsobují těžké psychotropní otravy. Otravy způsobené touto houbou jsou mykoatropinového typu, což znamená, že se podobají otravám atropinem. První příznaky se projevují za 0,5 až 4 hodiny po požití pokrmu. Průběh otravy je spojen se zvýšenou činností slzních, potních a slinných žláz, průjmy a kolikovými bolestmi, které doprovází blouznění a halucinace. Po požití většího množství se objevuje zuřivost a agresivita, které mohou vyústit do bezvědomí až smrti. Ve větším ohrožení jsou hlavně osoby s poruchami oběhové soustavy a srdce. Muchomůrka tygrovaná způsobuje největší počet otrav. Každoročně se touto houbou otráví asi 100 lidí. Má příjemnou vůni a jemnou chuť. Lidé ji často považují za jedlou muchomůrku šedivku nebo muchomůrku růžovku. Rozeznat je lze podle toho, že růžovka a šedivka mají rýhovaný prstenec, zatímco muchomůrka tygrovaná má prstenec hladký a její kalich má přechod. Růžovka také při řezu získává oranžový, načervenalý nebo růžový nádech. Vláknice začervenalá. Tato prudce jedovatá houba obsahuje alkaloid muskarin. Otrava se může projevit už během pár minut. Může to být už během jídla či do 2 hodin po něm. Postižený se začne silně potit, slinit a slzet. Připojí se nevolnost, zvracení a průjem. Dalšími projevy jsou poruchy srdeční činnosti, celková slabost, poruchy vidění a nakonec mdloby a potíže s dýcháním, které mohou vést až k zástavě dechu. Charakteristické je nápadné zúžení zorniček. Smrtelná dávka muskarinu je obsažena přibližně ve 100 až 300 gramech čerstvé houby. Proti jedem muskarinu je jiný smrtelně jedovatý alkaloid, atropin, který jeho účinky dokáže snadno zablokovat. Bez lékařského ošetření končí otrava smrtí. Vláknice začervenalá má nepříjemnou slabě ovocnou vůni a nejčastěji ji lze zaměnit za čirůvku májovku či závojenku podtrnku. Čepičatka jehličnanová. Tato dřevokazná houba obsahuje stejné toxiny jako muchomůrka zelená. Koncentrace těchto látek je obvykle menší a pohybuje se kolem 40%. Ale jsou známy i případy, kdy je jejich koncentrace stejná jako u muchomůrky zelené, nebo dokonce vyšší. Tyto takzvané amanitiny způsobují chemické poškození jater, vedoucí k zvracení, průjmu a bez včasného ošetření i ke smrti. Průběh otravy i její příznaky odpovídají otravě muchomůrkou zelenou, které se budeme blíže věnovat později. Smrtelná dávka pro dospělého člověka je 13 plodnic. Čepičatku je možné zaměnit například za velmi oblíbenou opěnku měnlivou či třepenitku makovou. Jedním z poznávacích znaků je například vůně připomínající mouku. Okruh muchomůrky zelené. Mezi houbami existuje skupina druhů, které jsou považovány za vůbec nejjedovatější houby na světě. Je to okruh zahrnující muchomůrku zelenou, muchomůrku jizlivou a muchomůrku jarní. Všechny tyto houby spadají do čeledi štítkovitých. Jsou srovnatelně jedovaté a průběh jejich otravy i léčba jsou identické. Muchomůrka jízlivá. Je to poměrně vzácná houba a proto se naštěstí nevyskytuje příliš často. V většině znaků je podobná muchomůrce zelené. Klobouk je bílý s ostře zoubkovanými, mírně lepkavými lupeny. Noha houby je pod prstenem bílé vločkovatě šubinatá.
je možná záměna za žampiony, které mají v mládí bělavé lupeny. V tomto případě je riziko záměny ještě vyšší než u muchomůrky zelené. Muchomůrka jarní. V České republice se vyskytuje poměrně vzácně a její výskyt je znám zatím pouze v rámci jediné lokality na jižní Moravě. Je velmi podobná bílé formě muchomůrky zelené, ale je také poněkud štíhlejší. Odlišit je dokáže jen zkušený mykolog, přičemž jednoznačným vodítkem je chemická zkouška. Klobouk totiž reaguje zlatožlutě s hydroxidem draselným. Muchomůrka zelená je považována za nejjedovatější a nejnebezpečnější houbu Evropy, Asie a Severní Ameriky a způsobuje zde nejvíce smrtelných otrav. Zodpovědná je za více než 90% smrtelných otrav houbami. Je nejen prudce jedovatá, ale navíc se první příznaky otravy objevují až v okamžiku, kdy je jed vstřebán v organismu. Muchomůrka zelená obsahuje dva druhy velmi nebezpečných termostabilních toxinů – faloidin a amatidin. Smrtelná dávka jedu pro dospělého člověka je obsažena již v 30 gramech dužiny, což odpovídá přibližně jedné malé plodnici. A jedna velká plodnice může zapříčinit smrt i několika lidí. První příznaky se objevují obvykle přibližně za 8 až 24 hodin po konzumaci. Objevuje se nevolnost, malátnost a bolesti hlavy. Potom přichází 2 až 3 dny trvající bolesti břicha, průjem a zvracení. Nemocný je silně vyčerpán, ztrátou tekutin dochází k dehydrataci a demineralizaci, objevují se křeče v nohou, apatie a následné poruchy močení způsobené poruchou ledvin. Otrávený může podléhnout v důsledku ztráty tekutin, především děti a staré osoby. V další fázi odezní průjmy a zvracení a dochází k subjektivnímu pocitu úlevy. Ve skutečnosti však probíhá nezvratné poškození jaterní a ledvinové tkáně. Pokud není včas vyhledána lékařská pomoc, upadá otrávený do bezvědomí a během 5. až 6. dne umírá na jaterní nedostatečnost nebo otok mozku. Dokonce i v případě uzdravení obvykle zůstávají trvalé následky. Muchomůrka zelená může být zaměněna za žampiony, holubinky a bedle. Jejím zásadním rozpoznávacím znakem je to, že vyrůstá z pochvy, či takzvaného kalichu smrti. Od žampionů ji poznáte i podle toho, že její lupeny jsou bílé, zatímco žampion je má světle až tmavě hnědé. Často je možné se setkat s albinotickou formou, u které je celá plodnice zcela bílá, což způsobuje ještě větší nebezpečí záměny s žampiony. Plodnice muchomůrky zelené někdy příjemně nasládle medově voní a podle svědectví postižených, kteří přežili, má skvělou chuť. Otrava muchomůrkou zelenou mohla být příčinou úmrtí i několika historických osobností. Údajně se jí otrávil římský císař Claudius, papež Klement VII a císař Karel VI. Pavučinec plyšový, jedna z nejzákeřnějších a nejnebezpečnějších hub. Jedná se pravděpodobně o nejzákeřnější houbu na našem území. Někdy bývá dokonce označována jako naše nejjedovatější houba. Zákeřná je hlavně doba inkubace. Příznaky otravy se totiž mohou projevit za několik dnů či týdnů po konzumaci, což z ní dělá houbu s nejdelším obdobím mezi konzumací a příznaky otravy. Díky tomuto byla jedovatost této houby dlouho utajena. Až do roku 1958 se považovala za jedlou a neškodnou houbu. Příčinou otrav je pyridinový alkaloid orelanin, komplex asi 10 sloučenin jedovatějších než toxiny muchomůrky zelené. První příznaky se projeví po 2 až 20 dnech a údajně je známý i případ úmrtí až po 161 dnech po požití. Smrtelná dávka pro dospělého člověka je již 30 až 100 gramů čerstvé houby. Projevem otravy jsou nejprve průjmy a zvracení. Mohou však i chybět, pokud byla houba konzumována dlouhodobě, po menších dávkách. Pozoruje se zvýšená tvorba moči, která se později zpomalí a objeví se bolesti žaludku, zvracení, sucho v ústech a žízeň, bolesti hlavy, zimnice, zvýšená teplota a svalová slabost. Nemocný nakonec přestává močit a umírá na selhání ledvin. Pokud k smrti nedojde, dochází obvykle k trvalému poškození ledvin, které vyžaduje pravidelnou dialýzu nebo transplantaci. Obecně lze říci, že děti jsou mnohem citlivější.
Příznaky se u nich objevují v řádu dní a v případě, že obdrželi smrtelnou dávku, velice rychle umírají. Zatímco u dospělých se příznaky objeví později a mohou bojovat se smrtí týdny až měsíce. Pavučinec plyšový lze zaměnit zejména za jedlé druhy pavučince, nebo za některé houby z čeledi liškovitých. Díky za sledování. Vaše hodnocení, komentáře či odběry jsou vítány.